Vás, dámy a pánové, a vítám vás u kanálu Chili Farmer. Právě si můžeme koukat na krásné sazenice černé perly. Jsou to přesně ty samé jedinci, co jste mohli vidět na předešlých videích. Jsou moc pěkný. Na tuhle sezónu mám pro vás v plánu ukázat vám speciální videa, ve kterých se dozvíte, jak se dělat vlastní hnojiva, jak jednoduše a lehce si je můžete vyrobit. A taky mám pro vás speciální porovnání, kde si srovnáme hnojiva, který si můžete běžně koupit v obchodech, který si můžete vyrobit a uvidíme, jaký budou výsledky. Z těchto těch rostlin vyberu tři šťastlivce. Na jedné rostlince budu používat vyloženě hnojivo, který si vyrobím sám. Bude to velice jednoduchý hnojivo. Druhý rostlince budu dávat hnojiva, který si jednoduše můžete koupit za hranictví. A poslední rostlince budu dávat specializovaná hnojiva, které budou přímo pro chili. A vy budete moci vidět rozdíl, jak v průběhu roku na danou rostlinku budou ty hnojiva působit. Mám tady pro vás menší bonus. Ukážu vám svoji roční rostlinku černé perly, kterou jsem si nechal. Mnozí z vás jistě neví, že chili je víceletá rostlina a jak můžete vidět, já jsem si ji ostříhal. Na konci videa vám ukážu, jak vypadala předtím, než jsem ji ostříhal a jak krásně nám obrazila. Je to moc hezká rostlinka, budu ji používat při křižování k dalším rostlinám. Jejich odrůdy jsem zmínil v předešlých videích a budete mít uvedený v popisku videa. Rychlý update, jak vypadají naše hyfy. Bohužel zatím není na nich vidět žádná změna. Rostlinky se pravděpodobně ještě nezakořenily a nedostaly se na povrch. Kontroloval jsem i naše inkubátory. U Pingvín mixu jsem si bohužel nevšiml toho, že by semínka začala vyhazovat klíčky. O poznání lepší situace byla u Cane Yellow, kde jsem si všiml, že už tři rostlinky nám vyhodily klíčky. Tak doufám, že v tomto trendu budou pokračovat a že brzo už uvidíme, že nám spousta semínek začala klíčit. Hlavně se těším tedy na ty, co mám zasazený v ifách, ve kterých mám velkou, velkou důvěru. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, odběr a my se uvidíme u dalšího videa. Jak jsem slíbil, tak na konci videa uvidíte, jak vypadala moje roční rostlinka černé perly předtím, než jsem ji ostříhal, potom, co jsem ji ostříhal a jak vypadala průběhu. Tak se mějte. Čau.